ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek a hudební pódium. Měli bychom sebou hodit, kamarádi. Máme dnes spoustu práce. Prima! A jaké? Pan Moudrý nás požádal, abychom připravili staré hudební pódium na letní koncert. Ju, bezva! Hudební pódium pro opravdickou kapelu? Správně, Rolande. A pan Okurka bude tu kapelu řídit. Hurá! Budou to válcovat! Hurá! To bude od vás! Jen pomalu, vy dva. To není kapela tohoto druhu. Je to dechová kapela. Hrají hudbu jako mpapa, mpapa. Cože? Myslíš jako mpapa, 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 mpapa. Já zůstanu tady a udělám nové truhlíky na květiny. Můžeš vzít Béďu, Lůďu a Maxe a začít to tam vyklízet? Dobře, Bořku. Dokážem to vyklidit? Jasně, dokážem. No, snad. Co to děláte, pane Okurko? No, to jsou noty pro naši kapelu, Václave. Všechny tyhle tyčky a kliky háky ti poví, jak máš hrát. A já mávám touhle tyčkou, aby se nikdo nespoždoval. Umpapa, umpapa. Oho, chápu. Umpapa, umpapa. Umpa, umpapa. Tak, honem, Václave, musíme se stavit v papírnictví. Každý z kapely bude potřebovat jednu kopii not. No tak, odleď pryč v ráno, leč. Kša, kša, no. Kam jedete, pane Okurko? Budeme tady mít veliký koncert, Hugo. Moje kapela se chystá hrát v parku. Hrát v parku? Já zbožňuju hraní v parku. A co budete hrát, fotbal? Na babu? To není tenhle druh hraní, Hugo. No nic, musíme už jet. Počkejte na mě, já chci v tom parku taky hrát, počkejte na mě! Nová střecha na místě, korouhvička na místě. Zdravím, Týno, všechno je tady a v pořádku. Děkuji, pane Moudrý. Bude to hotové do premiéry, že ano? Samozřejmě, že bude. Nemějte strach, pane Moudrý. Dobře, Týno. Popom, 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 popom. Jejda, co je tohle? O, tady je ale papíru. To by mě zajímalo, k čemu jsou. Haha, Hugovy papírové vlaštovky. Pozor, vrány, jdu na to. Vrum. Papa, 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 papa.
zábava. Hugo! Ajeje. Hugo! Hugo! Zdravím vás, pane Okurko, co pak mi chcete? Ha. Neviděl jsi náhodou mé noty? Ztratil jsem je. Pane Okurko, já nevěděl, že umíte číst noty a nejen hudbě naslouchat. Moc zábavné, Hugo. Poslyš, neměl bys náhodou pracovat? Ano, pane Okurko. Promiňte, pane Okurko. Pro paníčka. Žádná kapela nemůže hrát bez not. Co si teď počnu, Václave? Musíme hledat dál, pane Okurko. Ahoj, Týno. Ahoj, Božku. Právě jsem složila rozbité kusy pódia na smetiště. Výborně. Zastavím se v zahradnictví pro nový trávník a květiny. Prýma. Už si můžeš vzít i ty nové truhlíky, aby ses nemusela vracet. To je nápad, Božku. Poslyš, Týno, sejdeme se pak u pódia. Dobře, Maxi, jdeme na to. Takže teď se dáme všichni pěkně do práce. Perfektní práce. Byli jste jako dokonale sehraná kapela. To je hrozné, Václave. My ty noty už nikdy nenajdeme. Budu muset všechny obvolat a říct jim, že se koncert ruší. Pro pána. Haló, Bořek Šikula. Tady je pan Okurka, Bořku. Mám bohužel špatné zprávy. Ztratil jsem všechny noty. To snad ne. Musel jsem všem zavolat a ten koncert zrušit. Je mi to moc líto, Bořku. Všichni se na koncert těšili. Já vím, Bořku, ale bez not hrát nemůžeme. Počkejte, já mám nápad. Co nejrychleji sem přijeďte. Myslím, že vím, kde najít kapelu, která nepotřebuje k hraní noty. Další vítězství pro strašáka Huga. Ahoj, pane Okurko. Už je čas jít do parku a hrát? Bohužel, nikdo v parku hrát nebude. Jejda, jejda. Co si místo toho zahrát s mými papírovými vlaštovkami? Díky, Hugo, ale to není to samé jako hrát na koncertě. Počkej chvíli. Odkud ty papíry máš, Hugo? Našel jsem je, pane Okurko. Ale to je... To jsou mé noty. Kde máš zbytek, Hugo? Použil jsem je ke strašení vrán. Některé jsou na horním poli a některé leží na tom dolním. Oh, ne. Něco není v pořádku. Vzpomeň si, kolikrát jsem ti už říkal, aby jsi nehrál s věcmi, které ti nepatří, Hugo. Hodněkrát, pane Okurko. Omlouvám se, pane Okurko. Myslím, že bys měl jít raději se mnou. Budeš mít co vysvětlovat. Opravdu se všem moc omlouvám, ale nevěděl jsem, že ty papíry s tečkami a kliky háky byly noty pana Okurky. Ale Hugo! To je něco. Pro pánička, zase jsem to spackal. Víš, ano i ne, Hugo. My totiž máme ještě další. Božku, to nové pódium vypadá překrásně. Ale kde je kapela? Měli by se už rozcvičovat. No, oni nebudou moc dneska hrát. Je mi líto, pane moudrý. Víte, jel jsem okopírovat všechny noty a přitom jsem je ztratil. A pak z nich Hugo udělal papírové noty? Vlaštovky. Papírové vlaštovky? Tomu nerozumím. Žádné strachy, pane moudrý, všechno je v pořádku. Mám novou kapelu. Novou kapelu? Ano, nás. My budeme hrát. Raz, dva. A raz, dva, tři, čtyři. Kdo by potřeboval nějakou dechovku, když máme Bořkovu kapelu válců a míchaček? Už jsem vám říkal, že jsem kdysi hrával na lžičky.
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.